Čus lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dnes se opět podíváme na hru Nebulous, ale dneska jsem se rozhodl, že to pokoříme a budeme první. A pokud nebudeme první, tak se na tohle vlastně video ani nemůžete koukat, no, protože já chci dosáhnout, aby jsme byli první, proto si dám 1P, protože tam se hraje nejlíp, tam jsou všechny lamy, že jo. Ale tam jsou všichni lamy, je. Matrix má pěkný Matrix. Ale potom si samozřejmě i podíváme na normální FFA. Dneska jsem úplně nabusený, protože jsem nešel do školy z toho důvodu, že půjdu za nějakých za tak půl hodiny půjdu k ortopedovi. Kdyby nevěděl, co je to ortoped, tak je to vlastně člověk, který... Pojď, jsme druhý. Jo, takhle to vypadá hodně dobře. Jsme třetí, jo, tohle se vyvíjí ultra dobře. Jedem. Ještě jsem si samozřejmě, jako abych nebyl jako úplně za nějakýho dipshota, tak jsem si samozřejmě ještě musel vyzkoušet. Jsem teď ještě zkoušel. Pojď sem, ty mrcho. Oh damn, tebe jsme si pěkně vychutnali, kamaráde. Jedem, jsme druzí, pojď, my ho dohoníme. My toho hajzlíka dohoníme, vám říkám. Lak. Kdybyste někdo chtěli hrát se mnou, tak mi určitě napište do komentářů, založte nějaký server. A si s váma velmi rád zahraju. Ahoj Matrixy. Pojď, musíme být první. Tam. Jo, jsme první! Everybody dance now. Ale tenhle server je velmi moc lehký, takže já do něho najedu a půjdeme do domu. Byli jsme první, což je náš cíl, ale my si teď klasicky dáme FFA, aby jsme dobili zase takové lamky, protože přece jenom tady první hráč má skoro 3000 nebo 4000 skóre. No, teď už má 4000 skóre a aby to nebylo zase tak easy, tak prostě, aby to jako video netrvalo 2 minuty, že jo. Tak jsem se rozhodl prostě, že si dáme ještě hru klasickou FFA. Do prdele, jedem, žerem koule. Dneska jsem fakt strašně nabuzený. Mám strašně pozitivní náladu. Jedem, žerem. A podle toho, jestli nebudeme první, tak jsme aspoň byli první tam v tom 1P, nebo já nevím, 1Player, nebo já kurňa nevím, co se to jmenuje, Eran, nebo víte co? Víte, co bude podle mě nejlepší? Pojď sem, ty svině. Ne! Díváme se ještě na jakýho týpka, třeba Noob. Čau, noob. Dealuj, noob. To je svině, to je ten Gyros. Tak, Gyros, já se ti pomstím. Noob je úplně nejlepší. Pane bože. Proč lidi museli vytvořit takovouhle hru? Proč jsem se na ní musel začít stát závislej? Tohle je naprostá hrůza. Tohle. Ježišmarja, nabíječka, ne, babác. Ježišmarja, nabíječka mi dochází, musíme se dostat aspoň na 3. místo. Musíme se dostat aspoň do top 5, nebo nejlépe, prostě, jak říkám, jo. Gyros! Nech mě, Gyros. A teď po mně zase půjde ten noob! Ty svině, noobská.
Oh, damn, teď jsme se z jeho varlat pořádně napapankal. Jo, a jsme v top 5. Everybody dance now. Kurva, tady je nějaký velký. Tady je nějaký alak. Tady je nějaký velký, tady je nějaký... Já se na to můžu vykadit. Kumte na tu motorovou pilu, jak se to kýlí. A já hovno. Ty vado, mě to tak zase začíná. Ne, mě to začíná zase lézt na mozek. Já nemám na to lidi. Já na to nemám. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Doporučuji si ještě stlumit sluchátka, protože přece jenom jsem docela hodně řval. A určitě se podívejte do popisku, protože tam hážu úplně všechno. Vlastně proč nedávám poslední dobou k videím intra, protože chci, aby to zase mělo nějakou úroveň a sice kdybychom to měl intro OK, ale je to na malinkou obrazovku, takhle to máte přes celou, jako kdyby obrazovku vašeho počítače či mobilního telefonu, prostě na čem se koukáte. A já doufám teda, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět víc takovýchhle rageových her, tak nezapomeňte tam hodit ten like, abych to věděl, já si ještě dám jako rychlou hru, abych jsem to věděl, já se s váma loučím, hoďte mi tam ten odběr, prosím, budu za každý odběr, budu moc rád, tak jo, já se s váma teda pro dnešek by to pro dnešek by to mohlo být vše, já se s váma loučím, mějte se krásně a